Ahoj, Skyrim, pokračujeme dál. Jsme ve Skuldáfnu. Už bude potřeba dávat pozor. Je relativně dost a jsou silný. Nikoho nepodcenit.
bychom měli. Empty. Ještě, že to tam píšou, že? Kamaráde. Tak nechávám za sebou, za stolik glutit nepotřebuju.
OK. Pěkně nám roste Destruction, pěkně. Jsme se nemohli ani nikde pořádně vyspat. Pro jistotu.
Pust! Bye bye! Pytle, ne! Ještě, že autosave. Proto mám, kdybych něco vysloveně... Zbývá nám Dragon Priest. Defeat Alduin, já se tady rozloučím a pokračovat budu v příštím díle. Broňa se loučí zatím, ahoj.